Čau, já vás zdravím, moje jméno je Karby a vítám vás u dalšího dílu Snapshotu. Tentokrát je to Snapshot 12v38a. Vyšel dneska a máme tady jenom pár malých změn. Jedna ze změn je například nový vzhled bloku Beacon. Můžeme se sami podívat, že vypadá trošku jinak. A vystřeluje takovýhle věci, když toho vlezeme, tak to uvidíme líp. Do toho snažím vlézt, tak. Tohle to přesně dělá, rotuje tam jakoby 4, 8 respektive. Další je tady čarodějnice, nebo spíš čaroděj, nebo nevím jak to přesně popsat, Bůh ví. Ale když se to snažíte zabít, tak to po vás střílí poušny. No, střel, hop. No, zkusíme si přijít dalšího, tenhle je rozbitej. Takže, kde to máme? Bad switch, tady. No, střel, tak, hodnej. No, teď jsi to hodil sám na sebe, blbečku. Hází poizny. Tak, další jsou tady netopíři. Ty jsou přátelský, nevím, kde se budou nacházet, ale řekl bych, že někde v jeskyních. A je to docela obtížný zabít. A taky jsou tady nový zvuky. Můžete si, když chodím, tak si můžete všimnout nových zvuků. Nebo třeba budu pokládat bloky. Tak je to jiný. Chození je jiný. Takový ťapkání. Je to mnohem lepší. Dál třeba zvuky skeletonu, dejme tomu, když skeleton bude hořet. Slyšíte to, jak se mu lámou ty pastelky. Vyhlám, že je z toho randa. Dál je tady třeba pokládání bloků dřeva. Už se vám budou pokládat, jak chcete, takže třeba takhle, takhle, teď, takhle, takhle, to takhle. Je to mnohem lepší, je to vlastně v závislosti na poloze vaší hlavy. Když ji máte vejš, tak to vlastně dá takhle, když ji máte níž, tak to dá takhle. Když ji máte na zem, tak to dá takhle. Tak, já si myslím, že to by bylo asi všechno, že pak je tam ještě něco. Hele, voda. Co tady šplouchá, to taky zní hezky. A to je asi všechno, víc jsem se toho nedočet. A jestli jo, tak něco ještě tam bylo s tím command blokem. Ježišmarja, to je randa. Něco s tím command blokem tam ještě bylo a to si asi nepředvedem, protože dnes nepamatuju to ajíčko, takže jestli jsem na něco zapomněl důležitýho, tak mi to napište do komentářů, takže zatím ahoj.